Hitler! Heil Hitler! Já mám jako kriminalista zkoumat, zda jsou obě strany v souladu, a když ne... Jsem... Kam bychom přišli, kdyby každý sám rozhodoval, co je správné a co špatné? Komu, ať tam je Alex nečeká! Hlupák a mizerný zrádce! Bez Hitlera a jeho strany by bylo zase právo pro každého. A ochrana jednotlivce před zlem, nejen postupujícího.